Možná to netušíte, ale přímo v centru Pelhřimova máme skanzen z roku 1974. To jsou smutné konce budování světlých zítřků. A opravdu mě to štve, protože tu kdysi stálo tohle. Já jsem si přinesla pomocníka, protože bohužel to, o čem chceme mluvit, už tady dávno nestojí. A tady v tomhletom článku kolega Jiří Černý sepsal krásně dějiny Pelhřimovské synagogy, schrobážel k tomu i spoustu materiálů. Synagoga byla postavena v neogotickém slohu z červených neomítnutých cihel podle plánu Maxe Fleischera. Myšlenky na to, že by mohla být postavena, se objevily už v roce 1878. Tenkrát Josef Hermann učinil odkaz s tím, že by z něho měl být potom postaven právě svatostánek, ale samotná stavba začala až v roce 1890. Tehdy se teprve sešly peníze na to, aby mohla být stavba postavena. Prováděli podle těch plánů místní stavitel Josef Šlechta a pomáhal mu Václav Přenosil, také místní stavitel. Ta stavbička nebyla příliš veliká, měla jenom nějakých 12 metrů na dílku, asi 10 metrů na šířku, byla vysoká 15 metrů a vešlo se do ní kolem 100 lidí. Bylo to vlastně ve srovnání s ostatními synagogami spíše kaple než samotný chrám. Byla trojlodní, v té hlavní centrální části seděli muži, v bočních lodích potom seděly ženy. A samozřejmě jako každou synagogu jí zdobilo desatero a židovská hvězda, která tady na této fotografii už chybí, protože židovská komunita nebyla příliš veliká, ale ani tak neunikla pozornosti nacistů, takže velká část pelhřimovských židů byla internována v koncentračních táborech a opuštěnou synagogu v roce 1943 koupilo město. Bohužel po válce už se skoro nikdo z pelhřimovských židů zpátky nevrátil, buď nepřežili, nebo se odstěhovali. A synagoga zůstala prázdná. Byla pronajata jako skladiště, tady je ještě pěkný obrázek, sice je teda bohužel trošku nekvalitní, protože je to kopie, ale je to interiér té synagogy, takhle vypadal uvnitř. Takže synagoga začala být používána jako skladiště. V polovině 50. let ji ovšem koupila Českobratrská církev evangelická, která si zde chtěla pořídit svoji modlitebnu, přestože za ní zaplatila patřičnou částku a přestože i soud potom rozhodl, že má být to skladiště vyklizeno, tak k tomu nedošlo, naopak ještě přibylo skladiště nábytku. A navíc v té době už bylo víceméně o osudu synagogy rozhodnuto, protože město si vytipovalo místo, kam postavit velkou prodejnu potravin a spotřebního zboží a bohužel volba padla na centrum, kde zmizely dvě památkově chráněné budovy, kromě synagogy to byly ještě masné krámy ampírové. V roce 1961 bylo definitivně rozhodnuto a Českobratrská církev byla víceméně donucena za směšnou částku, ani ne 400 korun, synagogu prodat. A byla zahájena demolice. Bohužel vidíme na těch fotografiích už jen málo z toho vnitřního zařízení a výzdoby. Nicméně ještě jsou vidět i ty vitrážová okna a některé mozaiky, protože samozřejmě uvnitř synagogy nebyly žádné figurální výjevy. Ještě vám ukážu poslední snímek. To už je vlastně ten kontrast, který vidíme do dneška. 30. dubna 1974 byla slavnostně otevřena třetí největší velkoprodejna v tehdejším jihočeském kraji. Byla postavena podle plánů architektky Gregorové z Českých Budějovic nákladem přes 9 milionů na ploše dvoupodlažní nabízela téměř 900 metrů čtverečních prodejní plochy. A nejlepší na tom je, že od roku 1974 se na zadním traktu nic nezměnilo.